Dobrý den, vážení diváci. Vítám vás u dalšího dílu Toulky českou zemí. Zajímá vás, kam se dneska vydáme? Nebudu vás dlouho napínat. Pojedeme na Velkou Bukovou. Je tam krásná rozhledna. Tak, jdeme na to. Tak, nacházíme se tady. Sice jsme si nevybrali zrovna dobrý počasí, mlha je jako prase, ale nacházíme se ve Velký Bukový. Toulková ta věž má výšku 14,2 metru. Byla slavnostně otevřená 28. září 2009. Realizace nebo takhle počáteční stavba probíhala v letech 2008 až 2009. Co se týká toho obložení, tak je z modřínového dřeva. A ta věž má trojúhelníkový půdorys. Když budete až nahoře, ale to doporučuji opravdu v letních dnech, můžete vidět z té výšky hrad Křivoklát, zříceninu hradu Týřov, pamětní vlastně místo Oty Pavla a ještě mnoho dalšího, třeba i Čertovou skálu. To je vlastně pro dnešek všechno, protože víc toho jakoby nemůžeme natočit. A hlavně, co se týká otevírací doby, tak je od 1. dubna až do 30. září. Tak snad se příště polepší a nejlépe doporučuji opravdu v létě, ale můžete se těšit na další video. Bude to v létě 2023. Tak vás zatím zdravím. Mějte se hezky.